zajímavá. Dáme něco. Tady se mi líbí, že, že tady jediný, kdo to v Česku má bez no-failu, tak je pan Pavka. Je pan... Pavriel. A vůbec je pořád prostě... To Pavriel zní jako ženský jméno. To pro mě do blízku, ale prostě Pavka mi zní mnohem lepší. Je to lepší. Rip. Pro mě by to do blízku, ale prostě mi to prostě zní jako ženská. Jako kdyby si změnil pohlaví. Poslední část je strašně moc ryb, moc ryb. Pavril zní, bedes, no, trochu. No, to je ono, Pavril, počet. Tadada, fuck. To je účel. Počkej, takže to je účel, že máš znít jako ženská, jo? Ahoj, Jerry, vítej zpátky. Okej. To se mi potom líbí. Jestli máš být ženská, tak to tě potom můžu balit bez toho, aniž bych měl nějaký výšetky. A ne. Jedi? Ne. Tak jo. Tak se jdu pokračovat. Jdu na poslední část tyhle dísomy, což je totální ryb. Tady, tohleto, ty space stream, to jsem nejdžel. Bo on to není tak moc space, jako
ale prostě... Tuhá tvorný! Jau. Jo. No, hezký play. No, až na tyhle ty dropy tady. Plus 30 ranků, jej! S kým vším jste mě právě...